Pojď sem, pojď. Pojď, Tomíku. Pojď sem. Dambi, pojď sem. No pojď sem, honem. Ty jsi mi utek. No pojď ke mně. Čau, spolu jdeme, ne? Spolu jdeme. Tak, tak pojď. Pojď, já tě otevřu. Kde? Ahoj. Za mnou, jeď, je dobrý. Oni na mě koukali taky, prý on jde s vám, a já říkám, no jasně. Jde se projít? Je zima. Tam víš co? Jdi se mnou na zahradu dolů? Čič, pojď. Domů, veď, no. Tak to by tě musela někdo otevřít tak ještě. Pojď, pojď za mnou, pojď, honem, pojď. Čič, pojď sem. Čič, pojď sem. Jsi prdlouš. Tak jdeme. Jdeme, honem. Sáňky, samochodky, utíkej. Utíkej, honem, utíkej. Utíkej. Pojď. No pojď. Pojď, honem. Pojď. Honem domů. Zima. Pojď, pejsku, pojď. Jdeme. Pojď.